Ahoj, já jsem Kristýna Pálešová, jsem bývalá česká reprezentantka ve sportovní gymnastice a je mi velkou ctí být patronkou zápasu proti Kladnu. Jsem několikanásobná vítězka světových pohárů, mám 18 titulů z mistrovství republiky a jsem dvojnásobná účastnice olympijských her. V Pekingu jsem se dostala do povědomí nejen díky finále ve čtyřboji, ale také díky tomu, že se mi podařilo vyfotit se s Rafaelem Nadalem. Závodní kariéru jsem ukončila před 6 lety a dneska je ze mě maminka na plný úvazek. K volejbalu mám určitě kladný vztah a to hlavně díky tomu, že jsem celou svoji kariéru trénovala s volejbalisty pod jednou střechou. Pocházím sice z Brna, ale už několik let žiju v Praze, takže určitě budu fandit Lvům. Lvi do toho!